Tak, a lidi, já to ulišuju. Tak už je. Jako... Ta bez lakínka. Tam paletu. Tam jsou koně. Všichni tady úplně jen. A tady jsme došli k tomu hřišti. Tak už to jsme seděli. Tady jsou holky, kámošky, kamarád. A tam vzadu jsou koně. Koně, no. Na ty. Ahojte. Teďkom jsme já a moje kamarádka na táboře na koních a kamarádka mě poprosila, jestli bych jí neřekla nějaké zajímavosti třeba o koních. Tak mě poprosila, jestli bych vám je taky nezdělila. Tak třeba koní, kteří tady teďkom nejsou, sice jsou zajímavé v tom, že dokážou tahat povozy. Jsou rychlí, mršní, ale ne moc ohební. Jsou rychlí, dokážou kusat, plávat, trýskat a koníci jsou takoví, že mají velké ohrady, malé ohrady, všecko a takové věci. Právě koní jsou zajímaví v tom, jakou mají ohromnou sílu a jsou mohutní. Tak čau!